Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u dalšího dílu Jdeme žrát. Dneska jsem se rozhodl, že poslechnu asi stovku svých diváků, kteří mi psali ochutnej Jirkův burger. Jirka má nový burger. Už jsi viděl burger od Jirky? Ano. Viděl jsem burger od Jirky. Tohle je, přátelé, burger, který navrhl Jirka Král, nebo McDonald ve spolupráci s Jirkou Králem, což jsem sledoval, protože Jirku jsem před pár měsíci asi začal odebírat a co mě baví, jeho tvorba, která se netýká Let's Playu, protože Let's Play nesleduju, sleduju jenom takový ty vlogy a zajímavé věci z jeho života, protože jeho život upřímně je docela zajímavý a docela mu fandím. Každopádně, když jsem viděl, že McDonald má spolupráci s Jirkou Králem, tak jsem trošku žárlil, protože come on, McDonalde, podívejte se, je tady kanál Jdeme žrát. Ne, dělám si legraci. Každopádně ale gratuluju Jirkovi, doufám, že tohle ta spolupráce je kromě toho, že je prej splněním jeho snu, tak je pro něj i výhodná. A jsem rád, že prostě velký firmy jako třeba Mekáč se rozhodli konečně začít normálně spolupracovat s youtuberama. Snad se to v České republice jednou i dostane na úroveň Spojených států, ale uvidíme. Každopádně, ale tohle jsou možná trošku zbytečný keci a mám tady burger od Jirky Krále a pojďme ho konečně ochutnat. Tenhle ten burger, přátelé, stojí 39 korun. Když jsem ho dostal, tak si říkám, jestli tohle ta nálepka nemá být tady, protože teď, jestli se podíváte, tak nám z toho vypadává salát. Je tam salát, což jsem nečekal. Popravdě přesně nevím, co by to mělo být. Vím, že je to něco velikosti cheeseburgerů a mělo by to obsahovat slaninu a dál už nevím. Tak se na to pojďme podívat. Nejdříve ze všeho si tenhle ten burger zvážíme a podíváme se, kolik jídla dostaneme za 39 korun u Mekáče. Tentokrát je to 146 gramů, což je takový trošku tlustší možná cheeseburger. A když si to rozbalíme, tak přiznám se, že tenhle ten burger má za sebou už půl hoďky života, ale docela mě překvapuje ta omáčka, že je bílá. Je tady spousta salátu na takhle malý cheeseburger. Pojďme si to otevřít. Ty brďo, ty omáčky, koukněte se. Tohle je majonéza, jestli se nemýlím, dost podobná, jako je v McChickenu. A spousta salátů, kousíček masa a tady máme slaninku a sýr. Tohle se vypadá dobře, přátelé. Podívejte se, jestli do každého tady toho burgeru dávají tolik omáčky a salátu, tak palec nahoru. Pojďme to ale už konečně ochutnat, dost asi mi na to zbíjají sliny. Jak to můžete slyšet i pokud teď jíte spolu se mnou, tak mám přijít dobrou chuť a jdeme na to. Je to hodně zajímavá kombinace. Ten salát v kombinaci s tou omáčkou tomu dodává takovou čerstvost. Ale slanina tomu dodává zase trošičku jinou chuť. Upřímně nečekal jsem, že tam bude ta majonézová omáčka. To mě docela překvapilo. Hodně neobvyklá kombinace, to musím přiznat. Já osobně bych tam možná dal rajče, ale to jsem přece jenom já a slaninu bych tam možná nedával. Celkově jako ten burger bych navrhnul úplně jinak asi, protože máme s Jirkou asi různý chuťový preference, ale i tak musím přiznat, že je tenhle ten burger hodně dobrý. A určitě je zajímavější než obyčejný cheeseburger. Je sice i dražší, ale zase se na to dívejme, takže je to přece jenom nějaká limitovaná marketingová akce a nějak na tom vydělat musí, že jo? Tak tohle je snad první jídlo, který jsem před kamerou dojedl až do konce. Pojďme si to nějak shrnout, ale jak jsem říkal, je to hodně zajímavá čerstvá chuť a určitě bych si ho dal znovu, klidně. A docela mi chutná. Kdybychom to měli hodnotit bodově, tak bych tady tomu burgeru dal 8,5 bodů z 10. Chutnal mi a upřímně vůbec bych se nebránil, kdyby ho McDonald's zavedl do své stálé nabídky. Takže přátelé, tohle to byl burger Jirky Krále. Viděli jste, co tam je, řekl jsem vám svůj názor. Myslím si, že se ten burger docela povedl a pokud už vás nebaví takový ty obyčejné věci v McDonaldu, jako hamburger, cheeseburger a tak dále, tak vám ho určitě doporučuji na ochutnání.
Pro dnešek je to všechno, díky moc, že jste se dívali a budu se těšit u dalšího dílu zase. Ahoj.